XTG Adam Cup 2018 tradičně vyvrcholil v rámci Dreistadt Rally v bavorském Straubingu, kde české pohárové posádky mohly už po čtvrté poměřit své dovednosti s německou konkurencí v prestižním ADAC Opel Adam Cupu. Německá Dreistadt Rally prošla zásadní proměnou. Centrum se vrátilo do historického Straubingu. Do města na řece Dunaj zamířilo 6 českých dvojic, které si to rozdali o přední příčky pohárové klasifikace. Čekalo na ně 126 km v rámci 12 rychlostních zkoušek. Nakonec ovšem české posádky kvůli haváriím 3 testy neodjeli, což trochu připomnělo červnové závodění v Hustopečích. K tomu, aby byl závodník zařazen do celkového hodnocení, musel odstartovat v nejméně 5 závodech. Ve 4 závodech v Česku a na německé Dreistadt Rally. A protože si Martin opatřil účast v Bavorsku nenechal ujít, bylo jasné, že celkovým vítězem se stane právě on. Závod v okolí Straubingu si tak mohl užít. Bude se spíš o to své, ale samozřejmě budeme se snažit bojovat. Uvidíme, bude to těžké, jsou to nové tratě, neznáme a jsou hodně rychlé. Já mám radši techničtější RZT než tady takové letiště. No. To, že by zbylé účastníky, kteří bojovali o druhé místo, pustil před sebe, ale v plánu neměl. A rozhodně jim to nechtěl nijak usnadnit. Tak musí se snažit a ať mě nepustí dopředu oni. Tím, že se Dreistadt Rally konala na místě, kde se už dlouhá léta nezávodilo, byla situace pro všechny stejná a nikdo tak tratě pořádně neznal. A to ani německé posádky. Bude to zajímavé srovnání, protože to fakt nikdo nezná, takže bude to rozpise, jak si kdo věří rozpisu. Očekávalo se, že rychlostní zkoušky budou velmi rychlé a od těch na českých soutěžích také nezvyklé. Je to zvláštní, je to úplně jiný typ prostě těch asfaltů, rovinky, zatáčky, je to úplně jiný jak v Česku. Ke druhému místu v celkovém hodnocení měl před Německem nejblíž David Štefan. V okolí Straubingu se měl o pomyslné stříbro přetahovat hlavně s Martinem Baďurou. Navíc týmy měly náročný program, protože se závodilo jen týden po podniku v Příbrami. Je to nabitý, celý týden byl docela hektický, vlastně jsme byli 3 dny doma, už jsme zase vyráželi na další závody a je to super, ale... Neznámé tratě si mohli závodníci osahat během tréninkových jízd. Je to nový pro úplně všechny, protože tady se ještě nejelo, nebo jelo někdy před 20 lety. Je to hodně rychlý a máme z toho docela respekt, ale myslím si, že asi všichni to tak vidí. Posádky se také museli připravit na šotolinu. Vypadá pěkně, bude to hlavně o tom tam neudělat defekt a někdy to tam zbytečně jako nepřehnat. Nevylítnout ven. Trošku se bojím v noci na té šetelně, aby se neprášil, aby bylo vidět. Ale myslím si, že to bude zábava. Martin Baďura byl po testovacích jízdách trochu překvapený a plný očekávání. Tak tratě je úplně něco jiného, než na co jsme zvykli. Je to tady hodně rychlý, vůbec žádný retardéry, takže budeme si muset zvyknout na ten rytmus, ale máme to napsaný, líbí se nám to, uvidíme, co zajedeme. Do souboje o druhé místo měl v plánu jít naplno. Tak samozřejmě, nic jiného nám nezbývá. Půjdeme do toho, jak nejlíp umíme. Nohu si přivážu tak, abych nemohl šlapat na brzdu a musí tam padat hezký časy a prolomíme nějakou tu smůlu a konečně se nám podaří hezčí výsledek. Německo si nenechal ujít také Tomáš Arnošt. Seznamovačky máme za sebou. Je to rychlý pasáže. Ta šotolina tam je docela hustá, taková brutální. Takže uvidíme, no. Každopádně to bude strašně rychlý. I Arnošt měl v Bavorsku ještě teoretickou šanci se posunout pořadím. Uvidíme, jak se pojede, no. Všechno jedu poprvé a s tím autem úplně nejsem zžitej, ale rád bych samozřejmě chtěl zabojovat, takže se budu snažit. Patrik Brtníček se po pauze do závodního kolotoče vrátil v Příbrami. V Německu už tak měl být trochu rozjetý. Rozjetý asi jo, ale ty rychlostky nejsou nic příjemného. Příbram oproti tomu byla velice technická trať. Toto je opravdu letectvo, takže uvidíme, jak to půjde. I Brtníček měl teoretickou šanci posunout se pořadím. Moc tomu ale nevěřil. Teoreticky jo, ale tady vesměs každý jede na dojetí nebo na to si to udržet. Uvidíme, pojedeme, co to půjde, budeme se snažit neudělat chybu a svezem se na konec sezóny. Adam Lahola v Příbrami chyběl. Konfrontaci s německými Adamy si ale ujít nenechal. Po trénincích byl s tratěmi spokojený. Tak líbí se mi určitě, je to hlavně je tu opravdu asfalt, ne jak u nás. Je to taková žehlička, ale je to hodně o rychlosti, tak uvidíme, kam se dostaneme. Nevadili mu ani úseky se šotolinou. Tu už mám docela rád, takže na to se docela těším, popravdě. Cíle pro Německo měl jasné. Určitě bych nechtěl být poslední a hlavně dojet, takže tak to řeknu, někde prostě když budeme v druhé půlce, nebudeme poslední, tak budeme spokojení. V první sekci měly posádky původně odjet 2 měřené testy.
Druhá rychlostní zkouška ale byla nakonec zrušena. Tu první ovládl v čase 6 minut 30 vteřin a 4 desetiny sekundy David Štefan, který byl o desetinku rychlejší než největší soupeř Baďura. No, tak ani jeden z nás to nechce pustit, tak snažíme se oba, no. Bude to zajímavý, je to rychlý, ale je to pěkný, tak uvidíme teď, až tam bude tma, jak se pojede. Já si myslím, že to bude paráda. Martina Baďuru nejvíce překvapila rychlost měřeného testu. Tak vypadalo to ještě rychlejší, než co jsme si mysleli, že to bude při najíždění, takže opravdu je to jiný charakter trati, než na co jsme zvykli. Před dalším pokračováním Dreistadt Rally byl velmi odhodlaný. Určitě jak zrychlovat. Byla to poslední desetinka, co jsem Davidovi daroval, tak doufám, že si náležitě užívá. Třetí nejrychlejší čas zajel Patrik Brtníček, který bez jedné desetiny potřeboval 6 minut a 33 vteřin. Je to fakt strašně rychlý a uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Reálně to je, nechtěli jsme to zahodit na první vložce. Uvidíme, jak to půjde, ale já myslím, že to bude dobré. Čtvrté místo vybojoval v prvním měřeném testu Martin Vopatřil s časem 6 minut, 35 vteřin a 7 desetin sekundy. Na úvod totiž nechtěl riskovat. Jo, tak začali jsme nějak, aby jsme si to ošahali, neznáme to. Jel jsem na jistotu, dá se zrychlit určitě, jsou to hezké asfalty, neměli jsme žádnou krizovku, nic, prostě musíme přidat. Na pátém místě dojel Tomáš Arnošt, který byl o necelých 6 vteřin pomalejší, než opatřil. Je to hodně rychlý, jeli jsme tam několikrát na omezováč. Hnedka v první zatáčce jsme tam trošku vánočkovali, takže ten následek potom asi nebyl úplně skvělý čas, ale jako je to rychlý, nevím, no, spíš takový závody do vrchu. Šestý skončil Adam Lahola. Na vítězného Štefana ztratil 13 vteřin. Nepřišlo mi tak těžké, ale bylo to rychlé a nestačili jsme konkurenci. Trošku jsme tam laborovali s brzdama, ale nevadí, půjdeme do toho dál. Druhá sekce čítala 3 měřené testy, které se odjely za tmy. Ve vedení po druhé sekci zůstal David Štefan. Ten dokázal vyhrát všechny 3 rychlostní zkoušky. Jen v té úvodní ze druhé sekce, tedy divácké speciálce, se o triumf podělil s Martinem Vopatřilem. Přesto ale nebyl úplně spokojený. Je to, dá se říct, skoro podle našich představ. Výsledkově rozhodně, výkonově úplně ne. Ty dvě noční úplně, mysleli jsme si, že pojedeme líp teda, ale dobrý. Nebýt dlouhého čekání na startu pátého měřeného testu, mohl být Štefan i rychlejší. My jsme na startu čekali asi půl hodiny, takže úplně totálně nám vychladly gumy. Jeli jsme tvrdší směs než konkurence. Takže jakoby první jeden kilometr třeba nebo dva byl fakt jako hodně vlažně, aby se to trošičku ohřálo, pak jsme nějak se rozjeli a šlo to už docela. Druhou pozici po úvodním dni držel Martin Baďura se ztrátou 15 vteřin, když vybojoval 1/4 a 2/3 místa, která jsou mu snad souzená. Nevím, asi je to prokletí, každopádně jede se tady hrozně rychle, David jede parádně, takže musíme někde najít nějaké vteřinky, aby jsme ho stíhali. Zítřek je ještě dlouhý, čeká na 7 verze, takže stát si může cokoliv, půjde se za světla, zrychlíme, uvidíme, co z toho bude. I Martina Baďuru v 6. RZ zpomalilo dlouhé čekání na startu, jinak byl ale spokojený. Problém nebyl asi v něčem, možná na té poslední zkoušce jsme 30 minut čekali, všichni jsme byli přesvědčeni o tom, že se to zruší, pustili to, takže tam jako byly studené gumy, jeli jsme opatrně, nemělo cenu prostě zbytečně riskovat, když nás čeká ještě dlouhá soutěž. Třetí příčku držel po páté rychlostní zkoušce Patrik Brtníček, když byl 6., 4. a 5. Čekali jsme to rychlejší, ale zase to nechcem rozbít hnedka takhle večer, ale zítra je taky den. Je zítra celý sprint, takže uvidíme, jak se bude dařit. V sobotu měl Brtníček v plánu zrychlit. Budeme se chtít pěkně svíst a uvidíme, jak to bude s časem a samozřejmě budeme chtít jít rychle. Čtvrtý byl po druhé sekci Martin Vopatřil. Ten sice dokázal v divácké speciálce zajet shodný čas jako její vítěz David Štefan, jenže dostal 30-vteřinovou penalizaci za kontakt s retardérem a dokonce se na chvíli propadl na poslední místo. Pak ale dvakrát skončil druhý a dostal se před Arnošta s Laholou. Páté místo po pátku držel Tomáš Arnošt, který zaznamenal 2 pátá místa a 1/4. Jízda za tmy mu nevadila, i když měl malé komplikace se světelnou rampou. Pod mě se jde dobře, v prvním pruhu jsme měli špatně nastavenou rampu, takže jsme si svítili 10 metrů před sebe, pak jsem to zvedl a už to bylo lepší. Kromě prodlevy na startu páté RZ se Arnošt musel také popasovat s prachem na tratích. Prášilo se docela dost, takže jsme museli bojovat taky s tím, že jsme moc neviděli. Poslední byl před sobotou Adam Lahola, nepomohlo mu ani 3. místo v divácké speciálce, poté byl totiž 2x až 6. Tak ten okruh byl dobrý, ten se nám povedl docela, dali jsme 3. čas, ale ty noční RZ to nám nejde, to se ještě musíme hodně naučit.
V sobotu se naštěstí pro Adama Laholu zase jelo za světla a ve třetí sekci posádky měli absolvovat 3 měřené testy. 2 ale byly kvůli nehodám zrušeny a závodníci tak zasáhli pouze do toho úvodního. Nejrychleji ho opět zvládl David Štefan. Před závěrečnými 4 RZ-ami tak měl v průběžném hodnocení na prvním místě náskok 33 vteřin. Zrušení 2 měřených testů mu ale udělalo, jak se říká, čáru přes rozpočet. Obuli jsme ráno tvrdý gumy, takže bylo to tak, ta první RZ, jako jsem si říkal, že bude na toto zahřát a pak na tu druhou dlouhou využít ty tvrdý gumy, bohužel to nám zrušili, ale povedla se nám i ta první nějak jako zajet a nebylo tam vytáháno, bylo to dobrý. Pro druhé místo si dojel Patrik Brtníček a na stejnou pozici se posunul také v průběžném hodnocení. Ta ranní byla super, bohužel zrušili ty 2, uvidíme jak druhou sekci, jestli se to pojede celé, uvidíme. Po zbytek neměl Brtníček v plánu za sebou udržet Martina Vopatřila. Druhý jmenovaný v 6. RZ zajel 3. nejrychlejší čas a posunul se na bronzovou příčku. Chtěli jsme na to druhé místo aspoň toho Patrika Brtníčka stáhnout, ale uvidíme, jestli se ještě svezem vůbec, protože všechno se ruší. Ani nevíme, proč si nehody nebo proč, ale bohužel jsme se tady tak jezdíme turistický závod. Martin Baďura chyboval a ztratil více než 40 vteřin. Před závěrečnými RZ-ami se tak propadl na 4. místo. No, začal jsem jak nejhůř jsem mohl, protože hned na začátku RZ-y jsme byli venku, trefili jsme tam pár stromků, asi nějaký patník, ohnuli jsme zadní kolo, takže celou RZ-y už to bylo jenom o tom dojet do cíle a uvidíme, co kluci v servise, jestli se nám to povede nějakým způsobem spravit, aby jsme mohli ještě závodit a aspoň to dotáhnout do cíle na rampu, no. Čtvrtý skončil Tomáš Arnošt, na posun pořadí to ale nebylo. Adama Laholu během prvního sobotního měřeného testu zradila poloosa a ze závodu musel odstoupit. První v dnešní etapě ve RZ-tě nám praskla zhruba v půlce poloosa a tím to skončilo. Nevím, co se stalo, je to technika, stalo se. Lahola tak nechtěně mohl jako první hodnotit německý podnik. Tak tratě jsou strašně rychlé, krásné, krásný asfalt, ale je to jiné jak v Česku, ale v Česku je to daleko náročnější. Na pohárové posádky v sobotu odpoledne čekaly 4 poslední měřené testy sezóny 2018. David Štefan si pro vítězství dojel v celkově 11. RZ-tě. K tomu přidal 1 druhé a 2 třetí místa. Tomu stačilo na to, aby se stal vítězem Dreistadt Rally a na 2. místo v celkovém pořadí, za které také dostal odměnu 50 000 korun. V konkurenci německých Adamů, kterých bylo zhruba 20, skončil Štefan 6. No, tak závodili jsme to závod od závodu, vůbec jsme nevěděli, co všechno pojedeme. Nejdřív to vypadalo, že nepojedeme vůbec nic, pak nakonec teda to dopadlo, že jsme vodili zbytek závodu, tak to je super, no. Sezónu si David Štefan užil. To se nedá říct, který byl nejtěžší, no, tak krásná byla Barumka, Příbram byla taky super a tady se mi to taky moc líbilo. A která soutěž se mu líbila nejvíc? Myslím si, že ta Barumka asi se mi zapsala jakoby nejvíc prostě do duše a to fakt bylo super, no. David Štefan už dopředu tušil, že se příští rok pohárových klání s největší pravděpodobností účastnit nebude. Příští rok to ještě nevím, kap nepojedu na 90%. Auto je na pronájem volný, takže jako kdyby někdo chtěl, tak se může samozřejmě ozvat. V případě na prodej ještě nevíme, řešíme to, vymýšlíme, přemýšlíme, co dál. Druhé místo nakonec v Německu uhájil Patrik Brtníček. Ten zaznamenal 1. čtvrtou příčku, 1. byl 3. a 2. zajel nejrychlejší čas. V celkovém hodnocení to stačilo na 5. místo. Loni stříbrnému jezdci neprospěla pauza v průběhu sezóny. Ten začátek byl dobrý. A od té pauzy ta Příbram v ten pátek tuším nebo něco takového. Ten začátek jsem se fakt nemohl rozjet, to bylo hrozné. A neděle už, nebo ten druhý den už byl lepší a teďka už to taky šlo celkem, takže uvidíme. Jestli zasáhne do příští sezóny, si Patrik Brtníček nebyl úplně jistý, ale absolvovat by ji chtěl. Pokud by mu to vyšlo, má v plánu se zkušenějším Martinem Vopatřilem soupeřit o první místo. No tak zrovna jsme se bavili s Martinem na jednom závodě, že on prostě závodí 13 let a já 4 nebo co, takže ty zkušenosti zdaleka nejsou takové, jaké má on, ale zkusíme. Už před Německem jistý vítěz celkového hodnocení Martin Vopatřil se mohl za triumf těšit na odměnu 75 000 korun.
Na Dreistadt Rally si vyjel třetí příčku, když v závěrečných čtyřech RZ-ách bral 4 druhá místa. V 9. měřeném testu měl totiž shodný druhý nejrychlejší čas s Davidem Štefanem. No, přišlo mi to spíš jednodušší letos, ale ke konci, jak se blížil už konec sezony, tak se mi zdalo, že se mi jde hůř a hůř, jak člověk cítí tu tíhu toho, aby dojížděl a sbíral body, takže to bylo těžší a těžší. Na souboje opatřil Brtníček, ale v příští sezóně nemusí vůbec dojít. První jmenovaný se totiž zřejmě o další obhajobu nepokusí. Uvidíme, máme nějaké nájemce na auta asi, tak budeme se věnovat asi půjčování vozu a spíš bych chtěl už se své s něčím silnějším. Čtvrtý byl v Bavorsku nakonec Tomáš Arnošt, který dokázal vyhrát 9. měřený test. A poprvé v sezóně tak ochutnal pocit vítězství. Následovala 3 čtvrtá místa a výsledkem bylo i stejné umístění v konečném pořadí Dreistadt Rally. V celkovém hodnocení XTG Adam Cupu pak skončil Tomáš Arnošt v premiérové sezóně také 4. Tak čekal jsem, že to bude lepší, ale samozřejmě ty RZ-ty a konkurence tady je silná, takže si myslím, že tohle výsledek je dobrý. V tom, že bude pokračovat i příští rok, měl Arnošt jasno. Určitě jsem si auto nekoupil na první sezónu a na jednu sezónu, takže bych chtěl pokračovat dál a budu s tím pokračovat co nejdýl. Ambice bude mít ty nejvyšší. Určitě chci zaútočit na ty nejvyšší příčky. 5. místo v Německu bral Martin Baďura. V závěrečných RZ-ách byl totiž 4x5. V celkovém hodnocení ale skončil na slušném 3. místě a mohl se těšit na odměnu 25 000 korun. Tak není to špatné, ale měli jsme trošku vyšší ambice. Začali jsme hezky sezónu, byli jsme 4x3 průběžně na 2. místě a až teďka na konci roku jsme to pokazili. No. Baďura kvitoval zlepšení oproti minulé sezóně a věřil, že se mu podaří startovat i v té následující. Ten posun tam určitě je znát, že dřív jsme ztráceli 30 vteřin na RZ, teď už třeba v cíli celé rally ztrácíme 30 vteřin na to nejlepšího. Uvidíme příští rok, zima je dlouhá, musíme zhánět nějaké peníze od sponzorů, protože je to náročný a uvidíme, co se nám podaří obstarat na příští rok. 6. byl v okolí Straubingu Adam Lahola. Ten ale do posledních 4 RZ kvůli technické poruše nezasáhl. 6. skončil také v celkovém hodnocení XTG Adam Cupu 2018. Do příští sezóny tak potřebuje zrychlit, ví ale, že to bude náročné. No tak to nebude tak jednoduché, je potřeba zapracovat na sobě, na rozpisu a doufám, že příští rok určitě zrychlíme. A jak sezónu 4. ročníku XTG Adam Cupu hodnotili navigátoři? Já si myslím, že byla dobrá, sice jsme se trošku zžívali s autem a s rozpisem hlavně, takže si myslím, že dobrý. Nejtěžší byla určitě Barumka na ty podmínky, ale jinak si myslím, že Adam na první sezónu převedl na dočekávání výkon. Takže samozřejmě závodíme proto, aby jsme vyhrávali, ale hlavně je to sezona, která nás naučila asi úplně nejvíc. Sezona, která ukázala, jak se v Cupu jede extrémně rychle. Martin opatřil a co dneska ukázal David Štefan, tak to já teda smekám, jako spolujezdec jezdec, teda musím říct. Je to fakt masakr, ale co udělat líp, budeme se muset víc koncentrovat, budeme muset najít další sekundy na trati, protože tam prostě jsou a nejenom u kluků našich, ale když jsme se podívali prostě na německý Cup dneska, ty kluci jedou, to prostě není možný, jo, musíme zamakat na sobě, jenom přemýšlet o sobě, dívat se, jak jedou ostatní, dívat se na ty nejlepší a prostě o tom ty závody dneska jsou, jo, a je, jasně, můžeme se smířit dneska s 3. místem, je to samozřejmě hezký, s odstupem času to bude určitě super, ale jsme závodníci a každý by chtěl vyhrát samozřejmě, takže to je můj názor na to. Určitě rok stál za to, děkuji moc Martinovi a hlavně byla v Cupu super parta za celý rok, za kterých, co jsem 7 let nejel, takže užil jsem si to. Zajímavý svezení, zajímavá auta, zajímavá třída, to jsem chtěl říct. Funguje to, je to fajn, není to Subaru, není to Porsche, ale funguje to. XTG Adam Cup 2018 se vydařil a s jeho průběhem byl spokojený také promotér Zdeněk Pekárek. Tak 4. sezona byla stejná jako ta minulá, takže já myslím, že z našeho pohledu úspěšná, ale na to se spíš zeptejte závodníků, jak se jim u nás jelo a jestli se jim u nás v Cupu líbí. Samozřejmě vylepšit se dá vždycky všechno, ale myslím, že to vedeme tak nějak v takových regulích, aby to bylo takový přijatelný pro jezdce, není to jednoduchý, všichni víme, jak to dneska se sportem je, ale prostě snažíme se, no. Já doufám, říkám, jenom doufám, že se nám,
že se jezdcům u nás líbí a že to tak bude i dál. A dle vyjádření závodníků i navigátorů se XTG Adamka líbí. Jak bude vypadat příští sezóna? Plánujeme samozřejmě další ročník, doufám, že přibydou nějaký auta. V Německu se ještě pořád jede, což pro nás je teda bohužel, protože jsme doufali, že nějaký německý auta přivezeme k nám, že nějaký jezdci u nás budou startovat, ale dobře tak, v Německu se jede ještě rok a zase se tady doufám sejdeme příští rok a v té velké konkurenci zase nezapadneme. Děkuju všem partnerům, kteří se podíleli tady na tom ročníku. Jsou to stálí partneři, stali se za ty leta z nich mých přátelé, takže já jim všem děkuju a doufám, že se příští rok s nima tady setkáme. A to už je z letošního XTG Adam Cupu 2018 vše. Díky za pozornost a u XTG Adam Cupu zase někdy naschledanou.